přeju krásné dobré ráno, krásné probuzení do toho nového roku. Jenom pozitivně, doufám, že jste vykročili správnou nohou, tou pravou, nevím jak vy, ale chvilka ticha. Za koho? Za ten minulý rok, protože koukám jinam, sorry, nekoukám do kamery. Za ten minulý rok, protože ten si zaslouží nejenom minutu ticha, ten si zaslouží sakramentsky jít. A docházejí mi minuty tady, takže v dalším videu